Hi, I'm Peppa. I love cooking and tasting delicious treats. What? Oh, thank you. Takže zdravím vás, líčky, vítám vás u dalšího dílu Ochutnávka s Pepou. Dneska se ochutnáme tohle sto. Strašidelný pardubický perník, dejme tomu. Jo, je to tam tak napsaný, kolegyně. A navíc, možná si říkáte, proč tohle intro používám pro jiný, nepoužívám pro jiný účely. To je z toho důvodu, že vlastně tam je řečeno, že I like cooking a I like tasting delicious treats, co znamená, že rád ochutnám tyhle ty dobrůdky a hlavně, že to, že rád vařím, takže to používám jenom ve vaření s Pepou a ochutnávka s Pepou. Jen tak připomínám. Každopádně mimo toho, jdem to ochutnat. No. Je to perník, jo? Tak co jiného by to mohlo být? Je to tak obří? Kámo. Vypadá dobře, tak jdem to ochutnat. Zakousneme se do toho, jak na hamburger. Oh. Prostě perník. Až na to, že to má 50% něčeho, což je prostě jinak než třeba v obyčejném perníku, když si koupíte v Tesku. Ale vyplatí se to jako. Je to výborný. Jako voní to hezky, jo. Prostě perník, jo, ale jinak je to jako dobrý. Není to špatný. Já říkám, že to je špatný. A jinak jako pecka. Vůbec to není špatný. Takže doufám, že se vám ten díl Ochutnávka s Pepou líbil. Já se těším u dalšího dílu Zpívání s Pepou, Vaření s Pepou, Ochutnávka s Pepou. A tohle si to doporučuju. A jinak mějte se hezky. A pokud tady bude 10 000 lajků, tak uděláme si sadu halloweenské ochutnávky. Příklad. V Pepku jsem viděl takový sladkosti, gumový, který jsou části těla, a nejenom to takový zombie, to lízátko a takový. No a pokud tady dáte ty lajky, tak na video si to tady ochutnáme. No nic, mějte se hezky a u dalšího videa zatím zdarec. Čus. Hi, I'm Peppa, I love cooking and tasting delicious treats. Follow me, give a like and click the bell. Thank you.